Jelička je místem hornických šachet. Je svázaná s tradicí hornictví i se zbožností. Teď jsme u Danilovičovy šachty, jde o vchod do celého dolu, do trasy pro návštěvníky, turisty. Ale solný důl ve Věličce není jen turistický cíl a trasa. Máme i hornickou trasu, která zasvěcuje do tajů havířské práce. Máme zde i stezku poutnickou a nabídky tematických programů pro děti a léčebnu v podzemí i v gradovně v parku svaté Kingy. Důl má tedy mnoho tváří, je svébytným podzemním městem, jaké není nikde jinde na světě. Dá se říci, že Vělička je tradiční polská značka a nejstarší funkční hornický provoz v Evropě. Nacházíme se 135 metrů pod zemí v solných komorách léčebny při solném dolu ve Věličce. Mikroklima solných komor má specifické léčebné vlastnosti. Jsme tu už po páté, snažíme se jezdit sem co dva roky a léčíme své choroby horních cest dýchacích. Když odjíždíme, vidím na sobě obrovské zlepšení. Je to tu bezvadné obecně, bavíme se s dalšími pacienty a užíváme si zábavy i odpočinku. Líbí se nám i cvičení, stejně jako zábava a pohádky. Mikroklima charakterizuje nízká teplota vzduchu, pohyby vzduchu, poměrně vysoká vlhkost i negativní ionizace. To vše jsou nezbytné podmínky pro správné fungování organismu. Podobné jsou jen u moře. Programy rehabilitace spojené s klasickými byly vytvořeny speciálně pro naši léčebnu. Pacienti jsou různého věku, od 4 let po starce. Horní věková hranice není stanovena, záleží jen na zdravotním stavu. Přijeli jsme sem léčit alergie našeho syna. Nám se tu líbí a syn hraje fotbal, badminton, tenis. Cítí se mnohem lépe. Byla jsem tu před pár lety. Pomohlo mi to tak, že jsem od té doby nebyla nemocná. Teď jsem tady kvůli skvělé atmosféře, různým cvičením. Trochu mrzneme, ale při cvičení je vše v pohodě. V prvním týdnu je úkolem fyzioterapeuta korekce dýchacích návyků pacienta. Učíme ho dýchat správně, pravidelně. To je ve spojení s fyzickou aktivitou nejdůležitější. Během dne pak mají pacienti 3 až 4 typy aktivit podle jejich diagnózy. Gradovna je obří dřevěná konstrukce vyplněná větévkami trnky. Taková zařízení původně sloužila jen k získávání soli. Nejstarší a nejznámější gradovny najdeme v lokalitě Čechočinek. Tady je to podobné. Vysoké stěny vyplněné větvičkami trnky a na jejich štíty se pumpuje solanka z dolu. Jsou tam okapy a z nich malými drážkami stéká slaná voda. Rozvíří se na mikroskopické kapičky, to vše padá z výšky 22,5 metru. Tak se tvoří léčebný aerosol, který zde svobodně vdechujeme a využíváme jeho léčivé vlastnosti. Skvěle se tu odpočívá, plíce pracuje až do hloubky. Cítíme se tady ideálně. Můžeme tu odpočívat a přitom se nasolit. Celá kůže je slaná. Mám zde silné dojmy, je to něco neobvyklého. Takový efekt jsem ani nečekala. Vody, které v gradovně ve Věličce vytvářejí léčivý aerosol, pocházejí z hloubky 255 metrů. Jsou prozkoumané. Víme, že je můžeme využít k aerosolové terapii i ke koupelím, které u nás chceme dále více rozvíjet. Mechanismus účinku těchto vod se opírá hlavně o kumulaci čisticí funkce v dýchacích cestách. Uvolňuje vše, co tam nepatří, očišťuje je i od vleklých infekcí,
S nimiž často zápasíme dlouhodobě. Cítím se jako u moře. Je to moc příjemné a odpočinkové. Líbí se mi tady různé věci, třeba tohle. A ta vysoká stěna. Cítím vlhkost vzduchu, jinou vůni. Byla jsem tu před 15 lety, to zde ještě nebylo zdaleka to, co dnes. Hodně jsem slyšela i o té stavbě gradovně. Vnučka začala mít problémy s vyrážkou, tak jsme přijeli a uvidíme, jaký to bude mít efekt. Dnes jsou ideální podmínky k využití aerosolové terapie. Panuje slunečné počasí, docela trvalé, a díky foukání větru přes ty stěny se ještě víc pohybují kapičky solného aerosolu, takže můžeme cítit i chuť zdraví v ústech. Básník Kochanovsky kdysi napsal: vzácné zdraví, nikdo se nedoví, jak chutnáš, a my ve Věličce víme, že zdraví má slanou chuť.